Čus lidi, máme jméno Matej Slovensko, to je nové videjko a dneska budu uklízet moji Audinku, teda Mazdu. Normálně toto autíčko tak nemá technickou, už je rozbitý, už od dávna a stále jsme s ním jezdili, a je stále pořád špinavoučké, no nevadí, že je špinavoučké, ale pěkně ogřenoučké. Dneska bude uklízet jenom interiér. Tady vidíte pořádný bordel. A dneska tento všechny vidíme. Našel jsem tajnou chodbičku, takže jdeme na to s předkem. A tady máme věcičky, ale tady máme ovladaček, cigaretky, máme další cigaretky a to nepotřebujeme, takže my to schováme semka všechny. No, nevím, jak se to tam vejde. Ok, první, druhý, tady máme zapalovače různé, které tady do auta nepotřebujeme. Penízky, já si pak vezmu, hodíme to tam? No, nehodí. Super. Tady vidíte věcičky, které taky sem hodíme. Hodíme prostě všechny věci sem, protože je to prostě auto, který je nevyužitý, takže jo, klidně může prodat kámo na Vinted, ale provoz, ale tam nemají věci pro provozovat, takže to maximálně může dát přes Facebook Marketplace. Tady vidíte, ne, tam to je problém. Co to je? Hoď. Co je tady dalšího? Hoď. Ne, tady je další bordel. No super. Je to. Všechno tady toto musíme uklidit a to přímo do tamté norky. Super. Ale tady je těch věcí triliarda. Co to je? Kámo, co to je? Vyhoď. Kámo, hej. Tak tohle uklidím za nějakých 10 minut. Všechno, když tady se je nachází ztráty a nálezy. Ty vado, ale tady je úplně tak, no. Mám špinavé ručičky, jo. Rybíky tam necháme. Tady se ale nějaký věcičky, tady nepotřebný. Ej, máme to tady. Mám tady nějaké lístky, tak, když tam. Ty Kubíku tam zůstaň, tak tam teda Kubíku. Tak zavřeme, máme, hotovo. Pální další věc, kam se přesunem, je sem. Ne. Otevřeme, tak, odemkneme a je to tady. Ne, oni tady připínají teda. Pak to auto ujede, nebojte. Kliká! A to bylo samo! Dětičky, mám tady. Jdeme do auta. Pohodě. Ani to nepopojede. Jablíčka je zase zablokovaná. Mám to vyrazené. Říkám, to se nedělá tohle prostě. Tak zkus popojit na zpátky. Teď to už kubnu to lánko, chápeš to? Myslíš? Ano. Bojím se. Ještě to říkám. Jede to. Musím úplně ještě výš to dát, než to bylo, aby to, tam, že to zarezavilo, tak aby se to zbrousilo na tím válečku, které to jde prostě takhle. Jo, tady to je zarezlé, když to zarazí, tak to prostě zbrousí ta pipina, víš? Už.
tomuto. Co to je? Když to auto je nenormální, co tady je? To kamenictví, jo. Moje hlavička. Natáčení mám. Tak, ukázání. Byl jsem pučen. Drobásky, jak ty si vezmu. Drobásky, jak ty. Klíček. Dám klíček. Tak, potřebujem si vzít všechny tyto drobnásky. Počkej. Já vezmu tady tuto baterku, nebo co to je. Dám tam takový. Já to nemůžu ani dosáhnout malíčkem. Tak. Já nevím, aby tady nedošel benzín, jo? Kolik tu máme spotřebu? Kilometr. Vezmu si tady drobásky. Ztráty a nálezy. Sem naše peňázky. Tady máte další klíček. Super, kámo, klíčky se hodí. A tady máme další kravenku. Hop. A máme penízky, které se nám určitě hodí. Našel jsem 1 centík. A ty jedeš na benzínku se mnou nebo s tatínkem? Jedu s tatínkem. Tak vezmeme. Jo, samo to zapíná. Světla se zapínají sami. Vezmeme si drobásky, dáme si do kapsí. Můžu je vypnout, do kapsíčky. Kavzem. Když tam hodím ty tajné věcičky, o kterých nemůžete ani vědět. Já to tam hezky hodím. Tak, zavřem. Tak, čisté autíčko, počkej. To není čisté auto, he? Oh my gosh. Tak, it was tear. Oh no. It's too happening tears. Mamma mia. Mamma mia, pizza hawajska. Mamma mia. Tak to já počkám na tebe. Pizza restaurante. Mamma mia. Mamma mia, pizza restaurante. Nebo jeď, já půjdu spát. Oj. Ne, proto děláte, kámo. Zaštípané štípačky. Jak nám vrtí motor z kondele. Budweiser. Brum. Brum. OK. Tak jdeme si kouknout do našeho auta. Mamma mia, pizza restaurante. Lidičky, určitě doporučuji tuhle Mazdu 3. Fakt výborná. Mamma mia, pizza restaurante. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr a zvonček. A čus.